Tady zdarec lidi, tady Bonbič a dneska to další díl z toho starého Brawl Stars. Možná si říkáte, proč mi najednou tolik trofy, proč mi nic vypadá jinak a to jde. Je to z tohož důvodu, že proti minulým lidem, kde jsem prakticky nic neříkal, zbera vyšla globální verze, zbera jsem nějak přišel ten účet, takže tak nějak, a my si jdeme na odměny. Nejdřív dáme trofej road, který mám od 500 do 70, 50 PR-ku a my jdeme na to, takže jako první se unlockneme Jessie. Pavry dáme třeba na toho Karla. On to docela potřebuju. Jo, on byl na Globan, aby jak 4 kdo pane Derio. Jdeme na klasický boxíky. Ok, tak to bychom teda měli, lidi. Máme teda tady Jessie. Který si od těch pár ranků ještě i vyupgraduju, to je ty brawlery. A Boa, který se teda snažím dát na tu desítku taky, tak to taky. Jestli vybrneš mi všechno a zatím čus.